minulém díle Zahradního dobrodružství jsem si povídala s Klárou Hrdou. Klára mi pověděla, jak založila Českou semínkovnu, čili semennou knihovnu a co jí inspirovalo. Povídali jsme si o hodnotách, které semínkovny posilují. Řeč přišla také na základy semenaření a Klára nám poradila, s jakými druhy semínek s tím začít. Klára povídala také o specialitách v odrůdách semen a druzích semínek, které můžeme v semínkovně najít a řekla nám, co dělat předtím, než svá semínka odneseme zpátky do semínkové knihovny. A dnes budeme v povídání pokračovat. Klára se nám svěří se svými oblíbenými odrůdami semínek. Řekneme si, jak semínkovnu poznat a kde ji nejčastěji najdeme. Zjistíme, jak semínkovnu založit, jaké akce organizátoři pořádají a do jakých projektů je možné se zapojit. Klára nám řekne i výzvy, kterým semínkovny čelí. Máte vy nějaké oblíbené své odrůdy semínek? No je. Strašně moc. Já jsem říkala, že my, když jsme začínali, tak jsme začínali hlavně s rajčaty, ale rajčata pěstitelsky jsou teda jako náročný. Jo, zahradnicky. Asi víte, jo. Ale zároveň jsou velmi oblíbený, protože mají velikou, širokou škálu chutí, tvarů, velikostí, barev. Dá se tam prostě cokoliv, ať už jsou raný nebo pozdní. Tak rajčata jsou jedna určitě věc, ale tam je vždycky trošku výzva udělat ty sazenice a udělat ty silný a pak to pěstovat a je to na dlouhý lokte. Ale mám tam zajímavý jakoby odrůdy. I se ke mně dostává jakoby hodně zvláštní odrůdy, třeba velké zelené rajčata, která vypadá z nich teda zajímavě i ta omáčka. Takže je to taková věc, kterou jsme s manželem. Manžel říká, už to nepěstuj, to vypadá hrozně. Ale loni jsem třeba měla jakoby, jak to bylo? Snowberry se jim říkalo. To byly takový sherry rajčátka nebo drobnoplodý rajčata, který měli hodně světlou barvu, skoro jako až do bíla, nebo takovou nažloutlou a ta chuť byla taková jakoby do jahodová, nebo do ananasová, prostě taková jako jemná zvláštní chuť na rajče. A to nám strašně chutnalo. A mě tam prostě na těch rajčatech baví to, že jsou hrozně různý a že si prostě každý prostě má nějakou svoji chuť, využití třeba jiného typu. Tak to je jedna věc. Ale jak jsem zmiňovala, já jsem nadšenec do fazolí. Prostě pro mě fazole jsou jako number one. A tam, co se týče fazolí, tak abych zmínila nějakou odrůdu. Teď mě napadá jich strašně moc. Jinak je to ten skunk. Ten mě baví, protože jako vypadá jako skunk? Je černobílý, žihaný a můžete v tom jakoby vidět trochu toho skunka. Pak jsou to ty vojákové, že jo, protože tam jsou ty panáčci. A pak jsem si přivezla, ale i z různých jako míst, kde se mi to povadlo získat fazol, tak mám jednu odrůdu fazolí, která je z Portugalska, která je naprosto jakoby úžasně jakoby živá a vtipný bylo, že já jsem si přivezla a následovaly roky, které byly strašně horký a suchý. A tohle byla odrůda, která měla fakt největší výnos v těchto podmínkách. Krásně rostla, má lusky, které jsou jako fakt velký, krásně se luštějí, ty semena jsou jako na obyčejnou fazoli tedy poměrně velký a dobře se luští a navíc jsou jako hnědobílý, takže prostě ta má samý pozitiva pro mě. A je to taková moje oblíbenkyně a opravdu ráda zkouším nový věci a když se dostanu do nějaké semínkovny, tak vždycky koukám, jestli tam je zajímavá fazole, jo. Takže a manžel taky říkal, že už jako stačí. Je někdy těžký jako rozhodnout, který nevysejem, jo, protože ta zahrada není jako nafukovací. Tak je to taková moje vášeň. To zní moc hezky. Takže příště, až půjdu do nějaké semínkovny, tak budu sledovat, jestli tam nepotkám od vás třeba nějaké fazole. No tady po Praze jsem koukala, že ještě nějaký v nabídce sem tam se objeví, co jsou tam původně ode mě. Jo a ještě jsem nezmínila, a to je věc, která je u mě nová na zahradě, co jsme dostali před 2 lety, asi z ty semínka, to byl pórek.
Jo, já jsem si vzala pórek, někdo mi ho poslal a říkal, hele, zkus ten pórek, ten je dobrý a je fajn. A já říkám, hele, pórek, to jsme zkoušeli pěstovat, moc nám to na zahradě nešlo. A tak jsme viseli takhle nějak jako na kraji prostě, že to zkusíme. A on jako ku podivu zešlo toho jako hodně. A říkám si, dobrý, tak asi si chce, jako aby dostal šanci, tak jsme to rozsázeli. A říkám manželovi, jako nesníme to všechno, necháme to opravdu vít do květu. A je to zvláštní totiž pórek. Je to pórek, který, když necháte ho opravdu dlouho vyrůst i vykvíst a ta hlavní rostlina zahyne, tak on začne vytvářet odnože. Jo? Takže vy ho můžete rozmnožit nejenom jakoby semínkama, ale i odnožema. A opravdu některé ty rostliny vytvářely odnože, takže když jsme loni sklízeli semínka z toho malého políčka, co jsme si udělali, tak už jsme tam měli i spoustu odnoží, takže manžel už vysázel nový záhon z těch odnoží, které už krásně jako rostou a dokonce u některých těch rostlin se objevovalo i jakoby živorodost, co se týče toho květenství. Takže v tom květenství se objevovaly pacibulky, které byly jakoby s kořínkama, takže i ty jsme jako vybírali a znovu jsme je zaseli. Takže z toho malého políčka, který jsme loni sklízeli, už máme teďkon krásně narostlý pórek v různých teda velikostech a ještě mám ty semínka k tomu. Takže to jsem začala jakoby trošku šířit do semínku, protože z toho jsme byli neskutečně nadšený. Navíc na chuť ten pórek je velmi chutnej. Takže kdo má rád tuhle zeleninu, tak jako super špica. Když jsem teď v rámci jedné kampaně dávala semínka evropským poslancům, tak tenhle pórek byl jeden z nich, protože upřímně je to odrůda je to spíš směs, jakoby. Není to jakoby jednotná odrůda, která by splňovala vlastnosti pro registraci, jakože jednotná, stála. Ne, tohle je prostě směs všeho možného. A je to ideální příklad, jak na tom ukázat, že tohle je to, co my potřebujeme zachovávat. K tomu se určitě dostaneme. Já bych se teď chtěla zeptat na vaše začátky. Jak jste vlastně se semínkovnou začínala a kam vy jste zmínila za těch skoro už 10 let, se semínkovnou dostala, jak je rozrostlá, kde se jí daří a tak dále? No za těch 10 let se toho stalo hodně jak u mě, tak i v semínkovně. Teď třeba nedávno jsem se stala ještě po 3. maminkou a najednou jsem získala možnost se té semínkovně znovu pověnovat. Tak. A bylo to, myslím si, že velmi dobře, protože to je potřeba a asi to tak prostě mělo být. Jinak na ty moje začátky. Já jsem začínala tak, že my jsme samozřejmě s manželem zahradničili, trošku jsme něco pěstovali, takže nebyli jsme úplně zahrádkářsky neznalí, to ne, ale o semenaření jsme až tak moc jakoby nevěděli, typicky jako asi každý člověk tady v České republice. A takže jsme se to semenaření postupně učili. Já jsem už prošla několika kurzama už ve Francii, ještě dokud jsme byli ve Francii. A potom jsem pokračovala samostudiem nebo tak nějakým jakoby okukováním, co kdo jako dělá a tak. A pořád prostě se učím. A ve finále jsme i vlastně učili tím, jak jsme to začali dělat. Jo, jak jsme začali semenařit sami, tak jsme dělali samozřejmě, jak se říká, takzvané fuck upy. Něco nám šlo, něco nám nešlo, někdy jsme udělali chyby, že se nám věci jako pokřížily, zvláště teda ty rejčata a zvláště, když si dáte divoký rejče na zahradu, tak za pár let tam máte úplně jako velkou směsku z toho a to původní rejče tam marně hledáte v tom. Takže spoustu věcí jsme se učili za pochodu, to je jako nutný říct. Na druhou stranu měla jsem základ, co se týče botaniky, takže to je jedna věc, který jsem se nemusela učit, to jak to v rostlinách funguje. A to si myslím, že je vždycky hodně důležitý, než se začne semenařit, si tohle jako osvěžit, že ta rostlina má nějaký jakoby způsob, jak funguje a na základě toho mi to usnadní potom tu práci nebo to odhadování, jak zhruba s tím mám jakoby pracovat. Takže to byl takový začátek, já vždycky říkám anekdotu, že když jsme se vraceli potom z Francie domů, tak my jsme tam objeli nějaký komunitní semenný banky, nabrali jsme prostě různý semínka, které mi přišly relevantní pro náš region a teď jsme to všechno v tom prvním roce, kdy jsme byli doma, vyseli. A fakt jsme měli v tom roce snad 250 rostlin rajčat, jenom rajčat, ale i dalších jako XY plodin a bylo to šílený, naprosto šílený.
A my jsme fakt denně 2 hodiny prostě trávili na zahradě, potom péči o ty rostliny. A musím říct, že z toho jsme se málem jako s manželem zhroutili a vždycky říkám, manžel se mnou málem rozvedl na základě tady toho. Takže to je velké poučení, které jako chci dát lidem dál. Jako já jsem měla najednou jako spasitelský komplex, že já to teď jako všechno zachráním u nás na zahradě. Tak ne, prosím vás. Stačí 1, 2 odrůdy, 3 odrůdy, když už jste potom pokročili. Můžete si přidat, ale začít malým. A jako zohledňovat i to, že máte nějakou rodinu, že chcete taky jako dělat i něco jiného, než jako skákat kolem rajčat. A nenaložit si toho moc. To je možná taková moje životní jakoby, zkušenost s těma semínkovnama. No a co se týče semínkoven, jak se jim dařilo dál, tak myslím si, že se mi hodně povedlo na začátku jakoby upoutat na to pozornost, protože jsem byla znalá práce PR, vydala jsem tiskové zprávy, pozvala jsem média na otevření té už 2. semínkovny v České republice, což zafungovalo úplně krásně. Byla tam dokonce televize česká, která to vysílala v živém vstupu do ranního vysílání, takže jako fakt úplně bomba. A to se jakoby hrozně jako povedlo. Pak jsme začali spolupracovat s různýma, jakoby i s filmovým festivalem, Země na talíři a s dalšími organizacemi, s Terezou, s Glopolisem prostě a s dalšíma. A díky tomu se to podařilo jakoby nějak dostat mezi lidi. A semínkoven začalo přibývat. A došli jsme až k nějakému počtu, nějakých 250 prostě semínkoven, dostali se semínkovny na Slovensko a od loňska je jedna prvních v Polsku. A nicméně samozřejmě zahrál tam potom roli covid. Došlo tam asi k tomu, že pár těch semínkoven, nebo možná i víc, se jich postupně jako odpadalo. A co jsme začali dělat teďkonc loni a letos hodně intenzivně, že děláme jakoby takový refresh celé té sítě. Zjišťuju, který semínkovny skutečně přetrvaly a který jako skončily. A ukázalo se, já jsem si zprvu myslela, že jich jako hodně jako odpadalo. Jo, jako část jich opravdu odpadla, ale ve finále jsme došli k počtu teďko už skoro 150 opravdu fungujících míst po celé republice, což je, si myslím, nádherný výsledek i přes ten covid, i přes všechny ty krize, které byly, že ty lidičky opravdu v tom jako pokračují, pořád se hlásejí noví a mám tam lidi, kteří opravdu tu semínkovnu mají třeba už 8 let, což je pro mě jakoby úžasná věc, protože já jsem si říkala, hele, ty lidi, když se do toho dají, tak tu semínkovnou budou mít 1, 2 a pak je to přestane bavit. Ale ne, jsou opravdu lidi, kteří jako to vzali jako svoji misi, tak jako já, když jsem s tím začínala a z nějakého důvodu potom prostě pokračují a přijde jim to smysluplný, což je úžasný. A za to jsem jakoby nesmírně vděčná. No a co se nám ještě jakoby povedlo dál, tak samozřejmě já ráda tu misi jako posouvám. Povedlo se nám jakoby introdukovat tuhle síť do Moldávie a letos jakoby se snažíme introdukovat do Gruzie. Oni si to tam vždycky pojmou trošku po svým, ale ten základ, jakoby ten vzor je v té České republice, což jakoby si myslím, že i pro nás je dobrá věc, že jsme vzorem pro další země v tomhle směru. A opravdu to tak třeba řekl i český velvyslanec právě v Moldávii, když mluvil na nějaké závěrečné akci k tomuhle projektu, který jsme měli společně s tím moldavským partnerem, tak řekl, že to je hezký, že prostě i takováhle inspirace je inspirací pro další země. Takže v tomhle směru si myslím, že se daří tu myšlenku posouvat někam dál. To je moc krásný. Kláro, my tady mluvíme o tom, co semínkovna představuje, jaké hodnoty nese a tak dále, ale jak vlastně ta semínkovna vypadá, jaký lidé poznají, když ji někde uvidí? Ta semínkovna může vypadat různě. To je jedna věc, kterou na ní miluju, že prostě, když se rozhodnete, že to bude miska, tak to bude miska. Když to bude krabice, tak to bude krabice. Když to bude volně stojící bedna, která bude úžasně pomalovaná, tak to bude volně stojící bedna někde na návsi, úžasně pomalovaná a pořád je to semínkovna. A asi nejčastěji je to vždycky nějaká krabička, ve které jsou semínka, je označená naším logem. Měl by u toho být nějaký návod nebo informace o tom, co to je, jak to funguje a tak dále.
A někdy jsou tam třeba pravidla, že si můžete vzít jeden sáček, 2 sáčky, někdy žádný pravidlo není. Tohle to už nechávám hodně na lidech. Ale to, jak to výtvarně stvární, to je jakoby na každém. Jo, takže i tady na tom, když se dívám na některé semínkovny, tak jako fakt klobouk dolů, co ty lidi dokážou vytvořit za krásné věci. A dokonce v průběhu těch 9 let se mi jednou ozval student nějaké umělecké školy, který mi psal, že chce semínkovnu mít jako svoji jako absolventskou práci. A vytvořil jakoby opravdu krásnou věc jako semínkovnu ve svém pojetí a někde s tím absolvoval jakoby svoje studium, takže to mně přišlo taky úžasný. Takže ta semínkovna může vypadat různě. Tak abych to řekla zjednodušeně, ale vždycky je to nějaká nádoba nebo krabička se semínky a z pravidly. A kde ji obvykle najdeme? To je taky různý. Jako nejčastěji jsou to ty knihovny. Jo, to, co vím, tak i když třeba v nějakém městě semínkovna původně byla někde jinde, tak časem se třeba přestěhovala do té knihovny. Protože tam to asi dává největší smysl. A i ty podmínky třeba pro ty knížky a pro ty semínka jsou trošku jako podobný. Jo, že tam není vlhko, což těm semínkům taky nesvědčí, když jsou někde ve vlhku. Takže dost často je to knihovna, někdy to bývá i škola nebo školka, někdy jsou to volně stojící, jakoby krabice nebo skříňky, někdy se ta semínkovna přestěhuje do knihbudky. A jsou to opravdu hrozně veliká škála různých potom míst dál, kde už to může být. Teďkonc máme bezobalový obchod tady v Praze v Nuslích a různý jsou to i úřady, infocentra a podobně. Obchody v Sonentoru, třeba v Čejkovicích je semínkovna, oni to lidi moc neví, ale mají skovanou, protože přesně se jim stalo, že semínkovna byla za den prázdná a nikdo nic nedonesl. Takže oni mají teďko jakoby spíš interně, ale opravdu těch míst je široká škála a přesně je i různý to, jestli ta semínkovna je veřejně přístupná nebo není. Někdy je přístupná třeba po dohodě, jo, třeba v mateřských školkách, co vím, tak třeba když se s nima domluvíte, tak oni vám tu semínkovnu zpřístupní, ale není volně přístupná nonstop. Nebo celoročně. Takže je tam, i tady v tom je prostě diverzita. Ta semínkovna je diverzifikovaná i v tom, kdo ji vlastně může založit. Jo? To je třeba vtipná zase story s úplně první českou semínkovnou, kterou jsme společně zakládali s člověkem jménem Honza. Já když jsem začínala vlastně vůbec s tím rozjezdem, tak jsem v České republice kontaktovala lidi, kterých jsem viděla, že se věnují semenaření a oslovila jsem je s touhle myšlenkou. Spolupracovali jsme s panem Dostálkem z Gengelu a právě jsem se dala do kontaktu i s člověkem jménem Honza a psali jsme si a on byl jako úžasný, jako měl znalosti ohledně semenaření, nadchl ho ten projekt a říkal, já založím první semínkovnu a já jsem říkala, super, tak jako jdeme do toho a domluvili jsme se teda potom, když jsme se vrátili do České republiky, tak se pořádala slavnostní otevření a já jsem tam přišla na tu akci a teď jako se rozliším, kde je ten Honza, jo, a šla jsem nějakým pánovi, který mi tak připadal, to by tak jako mohl být on a říkám mu, já hledám tady toho Honzu a on mi říkal, no jo, to je tamhle ten chlapec a on to byl chlapec, který mu v té době snad nebylo ani 15 a já jsem byla úplně v šoku a je to strašně vtipný a myslím si, že to krásně ukazuje to, že jako není to otázka věku. Jo, může to být klidně i 15letý nadšenec do semenaření, který založí první českou semínkovnu. Nemusí to být prostě dospělý člověk a je to krásně, ať už jsou to ženy, muži, děti, prostě kdokoliv může se zapojit. To je krásný. Takže když jsem třeba žádnou semínkovnu v okolí neviděla a moc ráda bych zjistila, jestli nějakou v okolí mám, kam se můžu podívat? No určitě na náš web. Máme web, který je teď mírně v tranzici, takže nebudu říkat jeho přesné stránky, protože ty se budou měnit. Ale na našem webu máme kompletní seznam všech semínkoven. Na Google máme mapu semínkoven, takže tam jsou vidět semínkovny, které jsou otevřený. A můžete tam najít, která třeba semínkovna se nachází u vás v kraji nebo někde poblíž. No a třeba jsem zjistila, že žádná semínkovna v okolí není a ráda bych ji založila. Jak na to? Tak je to jednoduché.
U nás na webu máme návod, a nebo případně pokud nenajdete dostatek informací, tak mě můžete kontaktovat a máme k tomu vlastně zpracovaný i docela hezký manuál. Takže na základě toho získáte všechny informace, ale v podstatě je to jednoduchý. Je potřeba vytvořit tu semínkovnu, tu krabičku, takže pokud jste hodně kreativní, může to vypadat i úplně úžasně, ale může to být i obyčejná krabice. A pak je dobrý najít nějaké místo, kde tu semínkovnu můžu mít umístěnou. Zase rozhodnu si, jestli chci mít veřejnou nebo uzavřenou, to už je v podstatě na vás. A dám do ní nějaká semínka. Zase, co se týče těch semínek, jsou určitá semínka, která se do semínkovny hodí, která se tam nehodí. Samozřejmě neměly by tam být hybridní semínka, která se nehodí pro semenaření domácí. Ale i to se stává, že lidi tam dávají potom to, co nevysejí, tak tam dávají i tyhle přebytky semínek. Ale měly by to být teda nehybridní semínka a přebytky ideálně z toho, co jste si sami nasemenařili. Případně se dají nějaká semínka zakoupit a případně hodně často se stane, že když někdo začíná, tak mi třeba píše, že nemá žádná semínka a máme v síti semínkovny, které mají přebytek semínek, takže pak se třeba domluví a nějakou základní sadu dostanou třeba z jiný semínkovny. Tak a když tohle všechno mám, tak ideálně, když to někde umístím, udělám nějakou možná startovní akci, kterou upozorním na to lidi a upozorním na to třeba lokální média, že dělám takovýhle projekt. Určitě dám o tom jakoby lidem vědět, což je nejlepší. A někdy říkám, když nemáte žádná semínka, no tak je dobrý začít třeba na podzim nebo ke konci léta a říct lidem, hele, zakládám semínkovnu, funguje to takhle a takhle, má to takový a takový poslání a teď potřebuji do toho dostat ty semínka. Tak zkuste se podívat, jestli třeba na zahradě nemáte ten měsíček, nemáte ten afrikán, nemáte, já nevím, cokoliv, nějakou kytičku, něco, co se dá osemenařit a co byste mi jako mohli věnovat jako dárek a já příští rok to můžeme spolu dál jakoby sdílet a postupně tam třeba můžeme dostat třeba nějaký kurz semenaření a říct si, hele, tak pojďme začít semenařit třeba něco víc jako sofistikovanějšího a pojďme se to třeba společně naučit. Jo? A tímhletím způsobem to někam jakoby posouvat dál. Jo? Nemusí tam nutně od začátku být lokální jako rodinná odrůda, která prostě má jakou 100letou historii. To určitě není nutný, ale bylo by fajn jakoby to lehce směřovat tím směrem a učit ty lidi krůček po krůčku tomu semenaření se vracet. A dokonce k tomu ani nepotřebuju občanku, jak jste říkala. Ne. Jako zakladatel první, nebo spoluzakladatel první semínkovny. To je krásný. A tak, já jsem se chtěla zeptat, vy jste zmínila, že semínkovna zároveň pomáhá i lidi vzdělávat, co se týče nějakého semenaření a tak dále. Jaké jsou tady další projekty nebo nějaké vzdělávací akce, co semínkovna pořádá nebo za těch 10 let svého působení pořádala? Tak tam je jako zase široká škála. Něco školím já, ale něco samozřejmě si školí zakladatelé semínkoven sami, protože někteří zakladatelé jsou zkušení v semenaření, takže i ty si třeba školí sami, nebo si pak zvou lidi, kteří umí semenařit, aby to u nich odškolili. Já samozřejmě nejsem schopná objet každou jednu semínkovnu a udělat v ní kurz. A co třeba teďko já plánuju od letoška a doufám, že se to podaří v nějaké blízké době. A natočila jsem v loňském roce online kurz semenaření, opravdu ty základy pro ty úplný začátečníky, protože to je moje srdcová skupina lidí, kteří se do toho chtějí teprve dát. Tak aby začali správně, aby z toho hnedka třeba v prvním roce už měli ten dobrý pocit, že osemenařili něco a osemenařili to správně a úspěšně, tak na tohle je jakoby zaměřený ten kurz, který doufám bude zpřístupněný, doufám v první polovině roku, je to poměrně pro mě náročný, ale určitě od příštího roku by měl být na našem webu přístupný a každý si tak tady bude moct ten kurz shlédnout a bude moct začít třeba s těma úplně nejjednoduššíma plodinama a zapojit se do nich. Jinak těch věcí, které organizujeme, je široká škála. Já třeba dělám i různý workshopy pro děti,
Ať už jsou to, nemusí to být nutně založený na semenaření, ale jsou to třeba věci o tom, jak budovat vůbec vztah k těm semínkům, jak vypadají. S dětma si vytváříme často třeba semínkový bombičky, což je věc, která baví i puberťáky. A to mě dělá zase mě radost a myslím si, že je potřeba jako budovat ten vztah k těm rostlinám a i k těm plodinám a ukazovat dětem, jak vlastně vzniká ta jejich potrava, protože za těch možná několik desítek let, kdy my už budeme staří, tak oni budou v tom produktivním věku a bude potřeba, aby měli k tomuhle ten vztah jakoby vytvořený. Vy jste vlastně mluvila o tom všem, co se vám podařilo. Musela jste za těch 10 let čelit nějakým výraznějším výzvám nebo obecně, co semínkovny vlastně trošičku trápí a musí to překonávat? No tak těch výzev bylo určitě mnoho. První výzva byla hnedka v začátku, kdy jsme v podstatě řešili legislativu. Jestli je semínkovna v Čechách legální nebo není. A musím říct, že to bylo docela obtížné jako zjistit. Jo, ptala jsem se různě, samozřejmě v rámci nějakých právních služeb. Zjišťovala jsem. Nedařilo se mi úplně se dopracovat. Z toho, co jsem si načetla v českém zákoně, se mi zdálo, že jsme v pořádku, jsme jakoby mimo zákon, ale byly tam různý jako otazníky kolem toho. No a vtipná věc, vždycky přijde, že některé věci prostě jsou asi daný, jakože se musí stát a stalo se, že to bylo myslím v roce 2017, já to mám prostě v paměti, vyšlo číslo z Zahrádkáře, časopis Zahrádkář, doufám, že se na mě nebudou zlobit, že to tady takhle řeknu. A na první straně byl to červenec, na první straně krásný červený třešně a tam byl článek, který byl velice rozsáhlý na Zahrádkáře a který byl vlastně rozborem semínkovny. A bylo to strašně zajímavý pro mě, že oni se s tím dali opravdu obrovskou práci a mě ve finále strašně moc pomohli, protože tam byl asi 4 strany rozbor právní, co je semínkovna, co se právně do semínkovny, nebo co semínkovna právně dělat může, co semínkovna právně dělat nemůže. Dělal to opravdu člověk, který se v tomhle oboru vyzná, takže mě udělali úplně krásný právní rozbor. Zjistila jsem, že semínkovna jako taková fungovat může a kde jsou její hranice. Nemusela jsem dát ani korunu za právní rozbor, což bylo úžasný. A na dalších stranách potom bylo samozřejmě trošku tendenčně vysvětlený, který choroby se šíří osivem. Což na druhou stranu je zase taky dobrý vědět pro nás. A přišlo mi to strašně vtipný, že to bylo jako trošku lehce ten článek, když to přečtete v té době, byl lehce tendenčně proti semínkovně, samozřejmě, že semínkovna šíří nekvalitní osivo, nemoce a do jaké míry je legální nebo není. A jak se posouval čas a to naladění v té společnosti se měnilo a začali lidi být více takový jako přírodní, že prosazovala se víc permakultura, prosazovalo se přírodní zahradničení a i ta cesta k té soběstačnosti se dostávala víc jako do povědomí, tak najednou o pár let později listuju Zahrádkářem a čtu, jak si osemenařit, blabla něco. A přišlo mi to strašně jako vtipný, jak i ten časopis udělal prostě posun za pár let, že viděl, že prostě to publikum se sune někam, tak se samozřejmě posunula i myšlenka toho časopisu. A ve finále já jakoby ten článek mám skovaný, ten původní, a je strašně super, že mě takhle vlastně pomohli uvědomit si, kde jsou ty hranice, kam semínkovna může, kam už nemůže a co je povolený a co není. A jsem jim za to vlastně svým způsobem vděčná, že mi tenkrát strašně v tomhle pomohli. Takže to byla jedna z takových hlavních prvních výzev. Pak já jenom se ještě doptám, aby posluchači to taky pochopili. Tak jde vlastně o to, že každý, kdo chce prodávat osivo, musí být nějakým způsobem registrovaný. Máme vlastně registrované odrůdy a tak dále. Je to tak? No, jenom jestli byste doplnila jasně, vlastně, kde jsou ty, přesně tak, kde jsou ty meze toho jasně. zákona. Tam jde o to, že my máme zákony, které se vztahují na osivo, které je uváděné do oběhu. A tam bylo klíčový to, zda semínkovna uvádí osivo do oběhu nebo ne.
v liteře toho zákona. Protože v momentě, kdyby semínkovna uváděla osivo do oběhu v liteře toho zákona, musela by splňovat všechny nároky toho zákona, které jsou samozřejmě velké a jsou nastavené pro profesionální producenty osiv. My nejsme profesionální producenti osiv, my děláme to, co si myslím, že je naším základním právem, že máme právo na to množit si vlastní osivo, máme právo si ho vyměňovat, máme právo ho sdílet a máme právo ho šířit mezi sebou. A ta hranice je v tom, teďkon aktuálně u nás v České republice v tom, že pokud jde o bezplatnou výměnu v malém množství mezi nekomerčními subjekty, tak je to mimo ten zákon a nestahuje se na nás ta litera zákona. V momentě, kdyby jsme to spoplatnili, tak bychom museli splňovat nároky toho zákona. Takhle to bylo vysvětleno i v tom článku. A druhá věc je, jste zmiňovala, že jsou registrované, neregistrované odrůdy. V současném světě jsou různý způsoby, jak si šlechtitel může vytvořit jakoby nárok na nějakou odrůdu. A to buď patentem nebo registrací. U nás v Evropě jsou to nejčastěji registrace. A patenty jsou potom třeba na ty geneticky modifikované rostliny a podobně. A tam je problém v tom, že samozřejmě ten vlastník té registrace nechce, aby se s tím jeho osivem nějakým způsobem nakládalo bez jeho vědomí, bez toho, aniž by se mu odváděli za to peníze a podobně. Takže proto nabádám lidi, aby do semínkovny vkládali neregistrované osivo, nebo osivo, které je právě z nějakých těch různých lokálních neregistrovaných odrůd, nebo jsou to takové ty polodivoké měsíčky, různé směsi, věcí, které si lidi na zahradě pěstují. Samozřejmě pokud by to bylo registrované osivo, tam už je to potom na hraně toho zákona. Tak my se vlastně hodně bavíme o tom, že semínkovna pomáhá vlastně lidem šířit mezi sebou osivo zdarma za tu svoji přidanou hodnotu toho, že to osivo dál pěstuju, dávám mu tu péči. Co byste řekla, že je takový úplný protipol toho domácího pěstování té semínkovny? Máme tady nadnárodní firmy, které pěstují osivo, které, jak jste vy zmínila, obvykle je hybridní, nedá se dál pěstovat. Řekla byste, že se mezi sebou vlastně tady ty dvě iniciativy třeba moc nemají rádi? Teda to nejsou vlastně dvě iniciativy. Iniciativa semínkoven je vlastně z řad lidí a zároveň jsou tady nějaké korporátní zájmy firem, které pěstují semínka, obvykle hybridní. No, nevím, jestli bych tyhle dvě věci dala do protipolu, protože já bych řekla, že protipol nějaké té korporátní, nebo nechci říct korporátní, ale takového toho moderního zemědělství je nějaký přírodní zemědělství, jako ekologický zemědělství, regenerativní zemědělství, ať už to chcete nazvat jakkoliv. Tyhle dvě věci jsou asi protipólem, jelikož semínkovna jako právně nemá možnost dávat svoje semínka komerčním subjektům, jako jsou farmáři a podobně. A ani si nemyslím, že by tam byla nějaká ambice v tomhletom směru, tak my jsme spíš jako protipol nějaké té produkci zahrádkářského osiva hybridního. A hlavně jsme možná protipol toho, že co se tady třeba prosazovalo dlouhá léta, v době, kdy se hodně prosazovalo hybridní osivo i pro zahrádkáře. To si myslím, že tomu protipol my jsme. Jo, já, co se snažím, tak je motivovat lidi, aby znovu začali semenařit. Protože to je důležité, a aby tohle know-how jakoby nevymizelo. Ono se to může zdát možná trošku jako taková zbytečná fancy záležitost, která je pro nějaké nadšence, ale ono to tak úplně být nemusí. Ono mít tu znalost a schopnost vypěstovat si vlastní potravu se může někdy hodit. Jo? A my nikdy nevíme kdy. A já jsem to vlastně četla v jedné knížce, kde to bylo krásně napsané, že je super, když se učí lidi semenařit třeba na nějakým vyvýšeném záhonu někde na sídlišti. I když v podstatě to není zatím účelem, aby si pěstovali tu potravu, kterou teď nutně potřebují sníst, ale aby to uměli.
Jo, protože vy nikdy nevíte, kdy se stane druhá vlna covidu. Já doufám, pane bože, ne. Kdy dojde k nějakému válečnému konfliktu, taky doufám, pane bože, ne. Ale v momentě, kdyby se stala nějaká krize, anebo my se ocitneme někde, kde budeme odkázáni sami na sebe, tak už jenom to, že máme tu teoretickou znalost a tu potravu si umíme sami vypěstovat, aspoň částečně, tak nám může jakoby hodně pomoct. Takže pro mě ta znalost toho semenaření je nezbytná a je důležitý, aby přežila dál. Jednak z té soběstačnosti, z nějaké potravinové bezpečnosti a tak podobně. To je jedna věc. A druhá věc je zachování biodiverzity, protože bez znalosti toho semenaření my nebudeme uchovávat tyhle odrůdy různorodé, o kterých jsem mluvila, třeba ten pórek, což by byla hrozná škoda, kdyby jsme o ně přišli. Jo? A co se týče té moderní produkce toho osiva, tam je nutný si říct, že i oni jsou závislí na té biodiverzitě, ať se tváří jakkoliv ji nepotřebují, nebo oni jako vytváří nově, tak oni na té původní přírodní biodiverzitě jsou životně závislí. A jestliže by ta původní přírodní biodiverzita došla, tak oni nebudou mít z čeho šlechtit ty nový odrůdy. Jo? Takže proto vzniká Svalbard, velký semenný banky někde za polárním kruhem a podobně. Proto, aby tam ten genetický materiál přežil pro to budoucí šlechtění. Jo, protože co se děje ve světě, že jo, víme, že byla zničená velká banka osiv na Ukrajině, v Iráku a v dalších místech, kde se buď válčí, nebo mohly to být i třeba i nějaké přírodní katastrofy, které ničí třeba ty lokální semenné banky v daných zemích, které jsou nesmírně důležité, protože třeba co se týče Irán, to je oblast, kde vznikla ta genetická diverzita a je tam uchovávaná. A pokud my ji necháme zničit ve válečném konfliktu, tak je to velká ztráta pro nás, pro všechny. Takže myslím si, že je důležitý si říct, že nejenom, že jsme možná trošku antagonisti, ale oni nás jako do jisté míry taky potřebují. Jo, takže když lidi přestanou doma semenařit, přestanou uchovávat tu lokální biodiverzitu, přestanou jí s těma odrůdama i pracovat, přizpůsobovat je těm podmínkám, prostě necháme je uzavřít někde v nějaký genový bance, no tak pak se může stát, že ta biodiverzita jednoho dne dojde a může se to týkat důležitých plodin, které životně potřebujeme. A tohle je důležitý, aby si možná lidi taky trošku víc uvědomovali, na jak málo plodinách jsme v podstatě závislí, jak moc třeba je některý osivo už prohybridizovaný tak, že není dostupný to nehybridní osivo třeba na komerčně na trhu, třeba u okurek. A dostává se to do dalších a dalších plodin. Takže i v tomhle směru je důležitý zachovávat to nehybridní osivo a zachovávat znalost práce s ním. Jo. Takže zatímco semínkové banky možná tu genetickou diverzitu chrání tak trošku jakoby ze zhora z těch národních nebo nadnárodních zájmů, tak vlastně semínkovny a to, že si ta semínka pěstujeme na zahrádce, tak můžeme přispět k ochraně té naší diverzity a k různorodosti toho genomu vlastně ze spoda, z iniciativy lidí. Jo, nevím, jak by se na to tvářili odborníci, jestli to úplně má tenhle až takovýhle dopad, ale určitě je to důležitý, protože se tady uchovávají ty odrůdy, které v té třeba národní semenné bance z nějakého důvodu nejsou nebo chybí. Pracuje se s tím úplně jinak, než třeba v té semenné bance národní. Pak je důležitý třeba říct, že jsou semínkové banky, které jsou komunitní, které jsou zase založené třeba na práci lokálních uchovatelů. Vys třeba Gengel je jedna z takových jakoby bank, které mají zase svoje trošku jiný poslání a ta semínkovna spíš než jakoby úplně zachování té biodiverzity, protože ona to nedělá strukturovaně, je hodně o tom, že spíš šíří to know-how toho domácího semenaření a to je potřeba, aby lidi jakoby nezapomněli úplně. S Klárou jsem si dále povídala o chystané unijní legislativě, o které je dobré se něco dozvědět ještě předtím, než půjdeme k volbám. Mluvili jsme spolu o tom, jaké chystané zákony by mohly ohrozit biodiverzitu odrůd a druhů rostlin. Tak zase příště, ať vám to klíčí.